Vole, já nesnažím svůj počítač, nechceš mi dát svůj, nechceš, tak ty vole, ty jsi lakomý sobec. Už startuju tu čurackou hru vole, pro malé děcka. Já si dám nějaký texture pack, jo, protože ten Fateful, Ne, protože jinak je to fakt hry s humus. defaultem, to je krásný pack podle mě. No, však to je moje oblíbený, vole. No, takže mi řekni IP, protože já tady nemám žádný, já tady mám jenom, Na vole, Hypixel? své servery a pak tady mám survival games, no. To napíšu. Ty vole, řeknu, ať mi to řekne, že ty mi to Tak pošleš. hypixel.net. Jak u kreténů, fakt. Uveď jo. to ty, řekni něco, ty máš aspoň takový hustý hlas. Čau Pipiny. Čau, vítejte u tohle z toho videa. Tohle video bude s mým bratrem, jak napsal Lakr do komentářů. Nazdar hovada. A asi si zahrajeme s ním Bed Wars. No, jdem na to. Hej, a do jakého půjdeme týmu? Ono, i když jsi v party, tak ono ti to automaticky dá do party. Mi to vyhodilo na lobby. Aha. Tak to nechápu teďkon. Víš proč? Nevím, tak asi se tam napojilo VIPčko. I když já jsem možná klikl na postel omylem v ruce. Jo, tak přesně tohle si udělal. Já jsem myslel, že hej, já mám meč, víš co, to je Seš tu? dobrý. Jo, dobrý, seš to ty. Hey, what up? Čau. Jo, tak já už mám 3. Já jdu na modrýho. OK. Jo, já neumím fightit, vole. Já jsem se dělal na ty tvoje videa. A třeba já to jako neumím takhle, jo. Já prostě přijdu, mlátím, vole, všude někam, prostě všude možně, jenom ne do něho, takže to budeš mít easy se mnou, no. Jo, tak ty to potaháš, ty jsi dobrý. Jo, tak já to udělám. 7, skoro 8. Hej, ale já nevím, kde je naše tábet. Hej, mi se updatenul Jo, já jsem to match. koupila, no. Počkej, kde je postel? Zastavěná. Já dalo ty vole, kde je postel? Jsi Hoře? u nás vůbec? Ne, dole, zastavěná. A čím? Jo, aha. Říkal, že to nemůžu najít. Ty vole, ty vole. Takže já jsem si mohl nakoupit úplně OP věci, vole, a místo toho tady využiju všecko na postel. Hej, nějaký synek jde k tomu. Čemu? Modrým, tak já ho úplně zničím jak nikdy. Emeraldy jsou asi tady lepší než diamantina. Jo. Tak díky za odpověď. Já jsem říkala, jo. OK. Pojďte, varezačci. To nejsou varezové. Vždycky je to vares. Jo, já jsem skočil jak kreten, prostě úplně mimo, ale to nevadí. Jak jsi to Žádná udělala? změna, že jo. Já tam pouštím TNTčka, ať se ta postel zničí. A počkej, tak. Pojď je zničit. Uvidíme. Uvidíme, jaký bude hrdina teď. Pojď mi Jdu na něj. pomoct! Jo, kdybych tam nechcípil ve Voidu, víš. Vole. Dobrý. Oni jsou u nás! Ty vole, ty svině jsou tady. Jsi tam u Už- nás? Tam běží. To jsou... On je zhodil. Mě taky. Zabij ho. Ale Oni on ještě taky vyhrajou. spadl, tak co to je za vareze? Dobrý. Jsou dead. Čekaj, já to obestavím pohodě. dřevem, ať to nezničí hned. Hej, ty se můžeš expit, já to... Jo, aha, chytrý. Dobrý, už je stačí jen zabít. Jo, já si už jdu pro ně. On mě zabil, ale zbyly mu asi 4 hapka. Tak být tebou rychle se spavnuju a zabiju ho. To si děláš, Kunda. prdel.
Jak tam ještě hodil TNTčko, ty vole. Aha, já jsem spadl. Pane bože. Ty jsi dal sám final kill. Ty jsi sám zabil, jako Jo, jo. finální kill, dobře. Děkuju. Tak aspoň nějaký kill mám. Tak aspoň To něco budu se aspoň povedlo spektovat. v tomhle životě. Bouchej! Ona to neodbouchla. Jo, já tě vidím. Oh shit, to jsou svině. Armor? OK, kde se to dělá? ty Aha, vole, tady tak to upgrade. se tak povedlo zase tohle. Jo, upgradenul jsem armor, no. Se s nima nebudu bavit. Tak se Teda, s nimi co? nebav. Jsem tam šel a pak jsem si to rozmyslel. Takže mám... Jako můžeš, no Ty ale... vole, hustý. Haha. No pojď. To, já tady lutím. No, tak to vyhoď a pojď ho zabít. Koho? Aha. To jsme došli daleko, no. A tě jdu zachránit, neboj. Tak pojď ty svině. 2v1 varezové. Trošku říkám varezové, sorry, já to mám trošku z jiných her. Co si dělá? Aha. Prdel! OK. Já nevím. Já tam nejdu. Já jo. Já nemám životy jako. Tak on už taky A nemá. tak já ti jdu pomoct. No já ho netrefím zase, že jo. Pojď si no. Pojď je dead, dobrý. To bylo za děcko. Můžu koupit, protože jsem tak chudý. Jako v reálu, no. Ty vole, je tady Lumíre. No, ježíš O, jo. pěkně. Pěkně. Ježíš, ty na mě vůbec nemyslíš. Pojď vrch. Haha, Je. hovada. Jdeš? Jo. To neskočím tak daleko. To ne... To nejsou oni. Jak to děláš? Co? Pěkně. Haha, čest. Pojď ještě zabít tady tohle. No, pojď sem ty svině. Pěkně. Jak nikdy. Já, Ježíš. tam je díra. Bacha, je tam díra. No tak, no, bystrej. Pojď na mid. Hej, ty mi strašně vypadáváš, Borko, jako. Pojď Slyším... na střed. Ano. Řítím, už se válím. Něco tu bouchlo, jo, to zbyla ty. Tak to je v pohodě. Já jsem nebouchla, on bouchl. Pojď ty, děcko. Zhodil. Jak umřel, Na ježíš. červený. Ty vole, inteligence 2000. Ježíš, střílí modří. Oh! To nemá Já jsem to smysl, mám nedoskočil. nedám. Ty vole. On mě zhodí. Ne! To je svině. Děkuju, nemusíte Dáme tleskat si ještě všichni. 1v1, jo? Ne. Jo. Ty vole, to je na hovno, fajn. To je cheater click nebo jak se to jmenuje. Já dělám butterfly click. Chcípni už! Hurá, tak čau. Je.